Nic! Tak jen, tak. A nekoukej se sem. Pojďte tudy, hoši. Tudy, pojďte tudy, hoši, počkejte. Hoši, já už ani nevím, kde to jsme. No, já popravdě bych řekl, pane Bože, co to je? Kde? Tam. Není to vidět. Půjdeme blíž. Jdeme blíž. Já bych tam radši nechodil. Ježiši, co to je? Ty ten vrah. Třeba chce pomoct. Počkejte, počkejte. Pane Bože. Ježiši! Pane Bože! Vidíš to? Ježiši! Vidíš to? Ježiš, ono to tam je. Kam to zmizlo? Jdeme se podívat. Ty vole, kde to je? Kde to je? Třeba to byl za tím kopcem. Ty vole, kde to je? Děj se to tak. Kurva, viděli jste to? Ale stopa, zapalovač. Kurva. Pojďte dál. Pomozte mi, kluci! Ježiši. Viděl jsi to? Jo, ty vole, co to bylo? Jsi dobrý? Jo, nerozbila se kamera, hoši. Je to zázrak. Kurva. Já myslím, že to nepřežiju. Tonožko, vstávej. Něco mám s nohou, vole. Pojďte kluci. Mám něco s nohou. Kluci. Sakra, už to netoč, ty blázne. Už to stačí. Jak ty domů? Už to stačí. Tak to vypíne, ty debil.